Přišel jsem do Mekače, říkám jedno rizeto a oni mi řekli, že mám jít do píči. Říkám tak to ne, takhle to nepůjde, místo týrej, že mi tam dejte hranolky. V Mekači dám rizeto a není tam ani zrno. Rejže dělám breakdance. Diagnostikovali mi autismus a obrnu. Stejně se tam ukážu za jeden týden. Nabídli mi burger, říkám tak to nechci. Těch pár korun radši utratím za děvky. Mám si dát menu, že se to prej fakt víc vyplatí. To už máš smůlu, protože jsem to šel říct na víc. Dobrý den, mám studentskou kartičku. Nechtěla byste mi hodit slevičku? Táhni do píče, řekla mi prodavačka. Já říkám hej a dost, to je poslední tečka. Už sem nikdy nejdu na burger, a teď dávám si jenom nugetky a k tomu kroketky a k tomu hranolky. Koukni se do telky, pivo od Bochmelky. Prosím, ještě jednoho burgera, už to nezvládám. Asi jsem závislý, Mekač postrádám. Přišel jsem domů, říkám, burger si poskládám, ale vůbec to nechutnalo jak Jirka Král. Sežeru McFlurry, cítím se jak Nick Fury. Dajme z more luxury, vyrazím na tury. Přijel jsem na kole, svítíš jako fosfore. Naštěpuju Coca-Colu, jdeme jenom dolů. Máte tu hranolky, já mám chuť na vdolky. Píšu to jak Tolkien, Mekači popijem a ten krajem chutná jako zen. Jdu na bar, dej mi bar, já si mimo ně, tohle jde mimo mě. Eškere, Tomáš se vysere, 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 Tomáš se vysere.